Benešově u Prahy se poprvé konal středočeský železniční den. České dráhy ve spolupráci se středočeským krajem připravili opravdu nabitý program. Návštěvníci se tak mohli informovat o nových možnostech integrované dopravy ve středočeském kraji, projet se historickými vozy nebo moderními vlaky, které by se již brzy mohly objevit na regionální železnici v Praze a okolí. Je tady přehlídka historických vlaků, parní lokomotivy i motorové vlaky, které jezdí právě do okolí, kde bychom v budoucnu rádi rozšířili pražskou integrovanou dopravu do celého benešovského regionu. K vidění byly také vozy Interpanther nebo RegioShark, které by se mohly objevit na tratích v pražském regionu. Lidé si pak mohli užít jízdu parním vlakem, ekovláčkem nebo historickým autobusem. Železniční doprava je páteř skutečně veškeré dopravy, takže to takovéto zpropagování kolejové dopravy, hromadné dopravy velice vítám. Vlastně cílem této akce je také umožnit další rozvoj integrované dopravy, abychom postupně dokončili integraci v tomto regionu jednak ve směru na Votice, na Vlašim, tak i vlastně městskou hromadnou dopravu v Benešově. Protože v Benešově měl salonek rakouský arcivévoda František Deste, odkud odjížděl na svou poslední cestu do Sarajeva, konala se tady výstava, která připomněla historické okamžiky tohoto panovníka. František Ferdinand Deste odjížděl poledním rychlíkem do Vídně a tam se říká, že vlastně bylo první varování, kdy jeho originální salonní vůz měl závadu na ložisku. V rychlíku na trase Vídeň-Terst pak následovalo další varování v podobě vypnutí osvětlení v jeho voze. Na své cestě ale pokračoval až do osudového Sarajeva, kde byl i se svou manželkou zastřelen. Na celou akci naváže už 3. června Den dětí v Braníku, kde se budete moct projet třeba historickou tramvají. Lenka Pechalová, Televize Praha.